Jak zvýšit počet FPS? Téměř každým rokem předáváme do Minecraftu extrémně mnoho věcí a tím pádem potřebujeme stále více silnější počítač. Ale co mají dělat lidé, kteří jednoduše například nemají důvod nebo finance si každým rokem kupovat nějaké nové komponenty nebo noťaz? Proto jsem tu já, abych vám dneska pomohl zvýšit vaše krásný FPS. -ka. Pokud si to nový, určitě umězený odběr ať už neunikne žádné moje další video. Dnes si tedy ukážeme nejlepší mody a triky, abychom udělali z tohle, tohle. Než si nainstalujeme mody, tak musíme udělat tu nejdůležitější věc. A to předělit více RAM pro hru. Otevřeme s launcher, Dáme instalace. Vybereme si naší verzi. Zatím si to ukážeme tady na 1.18, ale pak si to určitě udělejte na fabriku, který si později nainstalujeme. Takže dáme tady tři tečky, upravit více možností. Já už to tady mám nastavený, ale vy tady budete mít základu takhle 2 giga. Akorát, že 2 giga jsou fakt málo na Minecraft. Ale taky tam nemůžeme dát třeba 16 GB RAM, když mám 16 giga. Vždycky si uděláme u RAM nějakou rezervu. Například pokud máte 8 GB RAM, tak si zde napište 5 GB, maximálně 6. Rezervu si dáváme kvůli prohlížeči nebo ostatním věcem v systému. Pak by nám to zbytečně všechno lagovalo, a bylo by to nehratelný a systém by se také nedal ovládat. A pokud máte 16 GB jako já, tak si zde napište 13, jak už jste mohli vidět. Sám jsem to testoval a prostě 13 GB mi prostě přišlo úplně nejlepší. Jako když jsem tam dal víc, tak mi to prostě neudělalo žádný rozdíl. Když jsem tam dal mí. tak to prostě snižovala FPS. Takže když 16 GB, tak určitě si sem dávejte 13. Pokud máte víc, vždycky si nechávejte, jak říkám, tu rezervu. Tak dáme uložit. A schválně si to teď zpuste. Uvidíte sami, jak vám to strašně vůzne FPS. -ka. Už jenom tohle samotný. A to jsme jenom na začátku. Teď se ale už můžeme přisunout k modům. Máme to dva nejznámější. Optifine a Sodium. Pojďme si tedy promluvit o Optifine. Je to už roky známý a ověřený mod, který nám dává extrémně mnoho možností si v Minecraftu nastavit všelijaké animace, kvalitu, detaily a podobně. Plus nám dává úžasnou možnost si ve hře spojit textury skla nebo Grásu, nebo si taky do hry přidat tyhle úžasné shadery. Ty se jsou velice náročné, ale doufám, že po tomto videu si je všichni budete moc užít a vyzkoušet. Tak pojďme si promluvit o druhém monstru v seznamu. Samozřejmě mluvím o modu Sodium. Je to mod, který mimo FPS boostu eliminuje zadrhávání a hlavně opravuje mnoho grafických bugů. Ve srovnání s Optifinem je Sodium vysoce kompatibilní s Fabrikem nebo Forgem. Tento mod také vylepšuje menu nastavení, a má jednoduché zapínání a vypínání shaderu jedním tlačítkem. Osobně mi FPS u Sodiu přijdou víc stabilnější a vyváženější než u Optifyru, ale záleží na každém z vás, co víc preferujete. Dalším modem v seznamu tady máme Starlight. Je to mod, který přepisuje světelný engine, kvůli opravě světelných bugů, které zalagovávají váš svět. Také tento mod pomáhá k rychlejšímu načítání čanků, Lithium. Lithium je optimalizační mod pro Minecraft. Vylepšuje věci jako je herní fyzika, umělé inteligence modů a mnoho dalšího. Je určen hlavně pro Minecraft servery, ale funguje také v režimu pro jednoho hráče. Sice tento mod nezvýší vaše FPS nebo dokonce vůbec, ale to co dělá je, že snižuje nápor na váš procesor a tím pádem se váš procesor může využít někde jinde. Abych vám to vysvětlil, počet milisekund za tyk je doba, kterou váš server potřebuje, aby načetl všechny pohyblivé části Minecraftu a dal je dohromady. V základu se Minecraft aktualizuje 20x za sekundu. Nebo přesně to znamená, že běží rychlostí 20 tiků za sekundu, což je přibližně 50 milisekund za tik. Pokud se to přesáhne, vaše Minecraftové farmy nebo obrovské restom projekty začnou zaostávat a pravděpodobně začnou lagovat hru nebo server. Lithium tedy udrží vaše tyky za sekundu mnohem níž než čistý Minecraft, a tím pádem je ideální, pokud stavíte obrovské farmy, které mají hodně pohyblivých částí. Ferrit Core Pokud hrajete Minecraft s obrovským počtem modů, musíte to vyzkoušet. Tento moc snižuje využití paměti Minecraftu několika různými způsoby, takže pokud máte Minecraft přespaný mody, určitě to zkuste. A teď něco pro urychlení startu vašeho Minecraftu. Tento moc se nazývá Lazy DFU dělá to, že Minecraft zastaví načítání nepotřebných věcí při spuštění hry. Takže je mnohem rychlejší a to zejména na starším a pomalejším procesoru. Jak můžete vidět, tak opravdu je to s modem o mnoho rychlejší. Další mod na seznamu je Clumps. Určitě jste zažili extrémní legy při přijmutí mnoha expu najednou. Tento mod přesně toto opravuje. Všechny expy rozloží do několika balíčků, takže se už nikdy nemusíte bát lagu při expení. Ale teď si pojďme promluvit o další modu. Jedná se o mod FPS Reducer. Proč bychom ale chtěli naše FPS vůbec snižovat? Nechte mě vám to vysvětlit. Tento mod snižuje FPS jenom tehdy, když je hra na pozadí nebo jste AFK. Tímto způsobem můžete mít Minecraft spuštěný na pozadí bez příliš velkého odběru výkonu. Chunk Pregenerator. Existuje způsob, jak můžete načíst čanky v Minecraftu mnohem rychleji a plynuleji než dříve. Tím pádem si můžete například přes noc nechat předrenderovat čanky a když se ráno vrátíte, tak vše budete mít vygenerované a tím pádem nebudete mít žádné lagy z náčítání. Tak tady máte seznam modů, které vám zavodučeně pomohou roztočit Minecraft jako někdy předtím. Jak už jsem ukazoval na začátku, tak jsem dokázal udělat na svém serveru ze 30 fps přes 400 fps. Což je prostě neuvěřitelný, nechápu tomu, ale prostě funguje to. Však sami si to určitě zkuste. Před několik dní testu, takže se nemusíte vůbec bát, že je to nějaký fake nebo tak. Dokonce i v mém let's play jsem začal používat shadery s vysokým render distance, co předtím jsem vůbec nemohl. A občas jsem ty shadery měl prostě vypnutý. Jak už jsem říkal, všechny odkazy a moje balíčky najdete v popisku videa. Ještě si ukážeme instalaci popisku videa máte dva balíčky, které jsem pro vás vytvořil, které obsahují tady všechny tyhle mody, které jste mohli vidět ve videu. A také odkaz na fabrik, který se rozklikneme. Vybereme si verzi 1.18.2. Určitě 0.13.3, jinak vám to nepůjde. Samozřejmě tohle by vám mělo asi vyběhnout samo a vytvořit profil určitě ano, install. Tak, všechno se nám nainstalovalo, otevřeme si Minecraft. Tak, tak jak jsem vám říkal, data instalaci, tady si nastavíte ty ramky určitě, spustíte si čistý fabrik. Fabrik si spouštíme kvůli tomu, aby se nám vytvořily složky v Minecraftu, například složka moc a tyhle ty že můžeme to zavřít. Dáme procento procento. Půjdeme do složky .minecraft, mods. A sem si skopírujeme všechno z toho balíčku. Záleží jenom na vás, co si vyberete, jestli Optify nebo Sodium. Já preferuji Sodium. Všechno vezmu, hodím to tam. A teď jenom znova zapneme Minecraft. Tak, jak můžete vidět, všechno šlape krásně jak hodinky. A jak můžete vidět, tak ty FPS jsou prostě něco jiného. Pokud vám návod pomohl, určitě dejte like a napište koment, moc mě to potěší. Takže mějte se krásně a u dalšího videa zdar!